Dne 27.9.2023 se zapíše do dějin obce Hrušky jako den, kdy obec navštívil prezidentský pár Petra a Eva Pavlovy. Na své cestě jižní Moravou byla vybrána právě obec Hrušky pro dopolední setkání se starosty obcí zasažených tornádem a se členy dobrotýmu. Prezident Petr Pavel byl na místě zkázy pární pořádění tornáda v červnu roku 2021, tehdy ještě ne jako prezident. Situace mu připomínala válečnou Jugoslávii, v níž působil jako voják. Po setkání se starosty obcí se všichni přesunuli do školní tělocvičny, kde bylo naplánováno setkání a debata s občany. Před vstupem do tělocvičny uvítala prezidenta Hrušecká Chasa a děti. Jaký úkol měla Chasa? Pavle, co máte dneska tady za úkol? Dneska tady máme za úkol být v uvítacím výboru pro pana prezidenta, přinést kytici a tak nějak reprezentovat ty kroje a ty naše tradice. Společné focení před vstupem do tělocvičny s dětmi a Chasou v krojích bylo důležitou dokumentací do kroniky obce. V tělocvičně již čekali občané a na uvítanou zahrála dětská cymbalová muzika z Lužic pod vedením paní Ivany Šimčíkové. V úvodu debaty přivítal občany hejtman Jihomoravského kraje pan Jan Grolich, pan prezident Petr Pavel a také paní starostka Jana Filipovičová, která také uvedla, proč je tento den pro obec Hrušky významný. Velice si vážíme vaší návštěvy. Chtěla bych jenom říct, že dnešní den zapíšeme do kroniky asi jako den s velkým D, protože je to opravdu historická návštěva. Poprvé nás navštívil prezident, nebo prezidentský pár, takže pro nás je to velká srdeční událost. V debatě zazněly dotazy například na rychlost zásahu armády České republiky při živelných pohromách, dotaz na možnosti řešení změn klimatu, dotaz na povinnou vojenskou službu a mnoho dalších. Své dotazy měly připraveny i děti. Pane prezidente, je těžké být prezidentem. Podívej se, jaká je to krása. Přijedeš si krásným autem, každý tě vítá, dostaneš tady občerstvení. No, to by se možná zdálo, že to je krásná práce. Na druhou stranu je to práce, která vyžaduje spoustu času, spoustu trpělivosti. To má Garek Masaryk, měl nejraději písničku Ach, synku, synku. Jak jste měl by nejraději? Teď se mě zaskočil. No, babička mi zpívala spoustu lidových písniček, ale já se teď na žádnou nespomenu. Když jsem byl malý, já tak ani ne tak moc lidových písničky, ale tehdy hrozně se mi líbila kapela Olympika, od ní spousta písniček. Ale to asi není ta nejoblíbenější, kterou bych měl zmiňovat, co bych s prezidentským úřadem. Zdali splnila návštěva prezidentského páru očekávání, jsme se zeptali místostarosty obce Marka Babiše. Já si myslím, že určitě, že těch občanů tady přišlo velká spousta. Děti ze základní školy se na něho velmi těšili, takže ti ho tady vítali, dokonce s ním mají i fotku, takže to bude pro ně doživotně nezapomenutelný jako zážitek. I vedení obce je samozřejmě jako velmi rádo, protože to Hrušky i takhle trošičku aspoň zase zvidíte. A aby lidé si udělali obrázek, že po tom tornádě nejenom v Hruškách, ale v žádných postižených obcích nespíme, ale tvrdě pracujeme na té obnově, tak aby jsme se dostali do toho stavu před tím tornádem. Jaký pocit měl pan prezident Petr Pavel z návštěvy jihomoravských obcí? Moc příjemný, protože nejenom, že vyšlo krásné počasí, ale měli jsme možnost se potkat se spoustou velice vstřícně naladěných lidí, ale i když jsme se bavili o věcech, které byly vážné, jako čelení následkům tornáda nebo řešení krizových situací, tak vždycky jsem viděl vstřícnost, vždycky jsem viděl snahu problémy řešit, ne se vymlouvat na to, že to nejde. Takže já z toho dnešního dne mám opravdu velice příjemný pocit.